Ну, так, все. Protože já to kašlu, to nejde hrát. To zatím až tak seká? Totálně. Jo, už tam jdu za váma. No ano, ale musí, pošle mi znovu IPčko. Si to skopíruj, ne? Jo, a jo, počkat, já si musím podívat, co to jistilo. Takže už to... protože mi to jakože nejde. Počkej, ale třeba jsem to i... Počkej, tak třeba jsem poslal špatný IPčko. Ale já tady žádný IPčko, co vy máte v hovoru, nemám, víš? Virus, parec. Čus. Počkej. Mně to asi nepůjde. Máš 1.6.1. Mám 1.6.1. Ale prostě mi ten server nejde. Asi na Hamači? Ne. Ty vole, tak to je kretem. No to jste mi mali říct hned, když tady ani Hamači nemám. No to jste řekli vy pozdě, že... Ještě za váma nepůjde, no. No ale mě pošli. Jo. Já jsem se lekl. No tak mi to pošli, Ondro. No hledáš. Jo. Jde Hamači do češtiny? Na co to potřebuješ, tam nic nepotřebuješ. Jo, už ho tu mám, to Hamači. Takže ho mám nainstalované. Mám. Tak je Medfork. Network. Jo, počkej. Ne,
network, jak je network. Jo, network, ano. No, aha. Jo, jenomže, jméno IPčko. No. Ano, jak to? No tak je to zvětša. Najinačí síť, podívej se, kde je volno a kde skuce. Jo, počkej, mám jich. No a teď nevím heslo. Heslo je Lanzhot, jo? Jo, počkej, no, tak to tam musím dát. No, mám. Jo, však už jsou tam. Jo. Jo, dobře. Jo, už mi to jde. Jsou tam, oši, jsou tam. Jo, jste tu, ale... To je svině, jak to, že němu to jde a mě ne. Haha, jauj kluci, můžu zabít to prase? Moje prase, prasátko. Já si rozklím jídlo, třebuji jídlo. Počkej, tak tam dám to. Tam dám ty halfbloky. Hoši, jdu vám udělat jídlo. Tady máte krasink. Nemáte právo říkat, že lidé kolem mě bojují proti maďarským zájmům. Je to naopak. Ale hoši, vy tu skoro nic vůbec nemáte. No tak když hrajem na si chvílu. Můžu já. No, musí být zrovna v noc. Mezinárodní filmový festival v Karlových Varech se dnes točí okolo světové hvězdy Olivera Stone. Ale festival má taky jiný program, když se tomu řekl. On řekl tedy dnes kromě filmu na diváky ve Varech čeká. Toho doprovodného programu je hlavní lákal koncert britského duo Pet Shop Boys, kteří tady představí své nové album Electric, ale určitě zahrají i staré dobré singly jako West End Girls nebo New York. A pomoc, pomíde Skeleton! Pomoc! Pomíde Skeleton! Já zemřu! A
mám meč na něho. Ne, ne, já mám poslední. Ve vodě, jak je ta jeskyně. Dělej, já mám dvě HPčka. No, jedna HPčka, bum, i po mně. Hele, hele, nebuchuj se. Jo, po Ondrovi jdou dva zombíci. Ne. Nech mi skoro to, hej. To prčíc. Ne, nech mi. Nech skvíci. Jo, dobré, už on mi nemůže. To prčízej, ten skeleton má snad 100 životů. On nejde zabít. Tak když to neumíš? Asi já to neumím. Asi ne. Jo, to prčí skeleton. Jo, zabil jsem ho. A už mám bonus za lovce. Další nikdo nemá. Asi. Další jdu si postavit svou vlastní jeskyni. Já už kde to jste? Hej, on bečí. Ty vole, on fakt bečí. Jo, tak vy tady máte takovou tajnou místnost, jo? Jak já jsem si byl vybírat věci. Jsem vás jim donesla i cobblestone nějaký. Hele, můžu si dělat cihle? Asi ne, že? Na co, vole, však nemáme nic ještě. Nemůžeš spát, jsou poblíž obludy. Kde je ta obluda? Co je ty obluda? Nemůžeš spát, jsou poblíž obludy? Ach jo, kde jsou obludy? A je tamhle creeper, jdu pro creeperovi, kdo mi jde pomoct? Jo, no... Ne, vlastně se všichni. Ne, no to je pod tým totiž, že jo, přeca. To je boss. Jo, ne. Bum. Bacha na tady creeper. He, skeleton, toho nemám rád. Chcem pavoučku, pojď sem. Já přinesu ty postele do baráku. Oši, kde máte nějakou díru, kudy můžu jít těžit? Aby si chtěli něco vytěžit. Tak běž, ne, kde si najdi jeskyni a běž jeskyni vytěžit. Dobře. Co? Jo, já půjdu. Hej, kam jsi myslí postele? Teď jsem to říkal, že jsem přesunul, ty vole. Ha, jo, dobře. Já jsem neposlouchal. Vím, co zase vykládáš, Zondru? No, Zondru. Čau. Zondru. Tady se hoří, nechci jít s náma do Bulharska. Nechciš jít s náma do Bulharska? Do Chorvatska. Do Chorvatska. Na kolem se ptá. Na dovolenou. Tak, babička se ptá. Hej, loší zombík se zlatým brněním. Hej.
Tomáševým cobblestone. Já mám ho asi. Počkej, co? Už ti jdu na pomoc. Bacha. Hej, a ono to bude čím dál tím horší, protože jakoby oni přidali teďka ten inteligenční smysl, že ty zombíci si pamatují, že tady býváme. To si děláš srandu. Tak prostě bude jakoby čím dál tím víc těch zombíků chodit, víš co? Tak, Joši, dejte mi cobblestone, já si chci udělat meč. Jo, pojď sem, vylez, já ti dám, já mám. Joši, sorry, Ondro. Já už tady si zombí. Na, je tady. Díky. Tak jdi za rovinu, nebo ne? Ne, já jsem nejde, půjdu se. Přineseš ty věci do toho? Já to tady zazdím. Tak na. Za tebou. Hoši, a co když? A už zas jdu. Hoši, jdu vám pomoct. Malo spíš vy, pojďte pomoct mě. Já to tady teda mezi tím. A já potřebuju se najít, já mám malo HPček. No až tak potom půjdem jinam, víš co, už to je jen takový ten základní base a potom úplně to rozjedem. Já už tady máme. Už to dává, už pědí mi. Sakra, já jsem nahoře nechal ten písek. Já si vezmu sekirku, už já vám půjdu. Tady mám tady nechat tu díru? Můžeš to tam nechat. Si tady možná budu spawnovat zombíci potom. Hej, zombíci. No, tak jdem. Tady zaděláme. A já jdu skácet držky stromů. Hoši, jdu hledat jeskyni a jdu nám něco natěžit. Ale nenič jakoby okolí, víš co, nenič prostě v prostředí, jo? Však já nebudu ničit a tady se mi to nelíbí. Nic tohle... prostě jak nezarovnávaj nebo tak, ať to vypadá prostě pořád normálně. Tak, jdem udělat interiér. Jsem chtěl udělat druhé patro, ještě jsem mohl, ano, to je jedno. Pec mám tady. Ale musíme to tady nějak... A já už slyším zombíka. Nějak spořádat. Já si musím dávat bacha na zombíky. Bo já nechci zase chcípnout, jak jsem si chcípl předtím. Já jsem to moc nelíbil. Já už mám iron, už jsem našel nějaký iron. Hoši, řekněte mi, až bude noc. Jo. Tak co když... Nějak posunem toto. No a tady ty, co ty schody, když zkoušel, tak to nešlo? Ty schody, když zkoušel, tak tam nešli dát, nebo co? No tak odsekáme to, odděláme to, ty trámy tady. Ono to potom vyjde. Tam prostě tak, víš co, to se oddělají ty trámy a to potom vyjde, co bude v pohodě. Našel jsem akorát postižené uhlí, kterého máme hodně.
No moc ho nemáme teda. Ne, nemáme, ale dobře, že jsem máš, ale ty žil. No. Tak když tak se udělat dřevěné uhlí. A zatím asi stačila jedny, ne? Potom uděláme nějakou výzvu a tam budu dvojit. Mám udělat half bloky, nebo to dáme z normální? Tak to. Co mám udělat half bloky, nebo to dáme z normální? A dáme to z normálních, to je, ať se nám potom jakoby nesedou ty výšky. Z jakého? Z jungle dřeva? Ve dne spavnul zombíci. Jaké dřevo? Hele, našel jsem poušť. Nebo obyčejné dřevo? No. Jo, tak to jo. Jo, co to tady za jeskyně? Tady se bude dobře těžit. Tak to jo, teda. Jo, ty jsi přesunul postele, jo? Joši, mohli byste mě když tak podnout, když budu potřebovat? Ne. Jo, ona je dobrá, takže se opak. No víš, tady je, proč Ondra nechtěl jít na dovolenku? Nevím. Ondra, proč nechceš jít na dovolenku? Proč nechceš jít na dovolenku? Nechce sám. Bude radši doma. Je to lepší a čeho? A jedno. No, prostě se ti nechce, no. No prostě, že budeš bez počítače dojde. Bagr, takto? Hoši, vůbec žádný iron jsem tu nenašel, co to je? No tak když to neumíš asi, tak... Já to umím, a už mám iron. Ne, babička to tam je.